Zázrak. Vysvětlení pojmu zázrak nebo div spočívá již ve slově samém. Je to děj, před kterým člověk zůstane stát v údivu. Nepovažuje jej za možný, ale pouze nepovažuje, neboť že možný je, prokázalo přece již samouskutečnění zázraku. Avšak takové zázraky. Jaké si představují mnozí věřící v Boha, neexistují. Ti pokládají zázrak za něco, co se odehrává mimo rámec přírodních zákonů, a dokonce za něco, co přírodním zákonům odporuje. Právě to považují za božské. Zázraky jsou pro ně něčím, co může učinit jen jejich Bůh. Jimi projevuje zvláštní milost. A používá k ním svou všemohoucnost. Tito nebozí lidé si pod všemohoucností mylně představují možnost jednat libovolně a zázraky považují za takové libovolné činy. Neuvědomují si, jak velmi tím Boha snižují, neboť zázraky takového druhu by byly všechno jiné než božské. V božském působení spočívá především naprostá dokonalost, bez chyb a bez mezer. A ta se projevuje nejpřísnější logikou a bezvýjimečnou důsledností v každém směru. Zázrak se proto musí odehrát jen jako děj do nejmenších podrobností zákonitý. Rozdíl je jen v tom, že děj který potřebuje ke svému obvyklému průběhu podle pozemských pojmů dlouhý čas, se během zázraku odehraje sice obvyklým způsobem, ale nesmírně rychle. A ti již díky síle, zvlášť propůjčené některému člověku, nebo z jiného důvodu. Lidé pak takový mimořádně rychlý děj označují za zázračný, krátce za zázrak. Jindy to může být dění přesahující dnešní stupeň vývoje a provedené koncentrovanou silou. Nikdy se však takový děj neodehraje mimo rámec stávajících přírodních zákonů nebo dokonce v rozporu s nimi. V takovém případě by nebyl božský a stal by se jen své volí. To ovšem vůbec není možné. Zázrak je tedy pravým opakem toho, co se o něm domnívají mnozí věřící v Boha? Co postrádá přísnou důslednost, není božské. Každý zázrak je naprosto přirozený děj, probíhá však mimořádnou rychlostí a soustředěnou silou. Nikdy se nemůže přihodit nic nepřirozeného. To je naprosto vyloučeno. Vyléčení nemocí. Dosud považovaných za nevyléčitelné, neznamená žádnou změnu přírodních zákonů. Dokazuje jen velké mezery v lidských vědomostech. O to větší milostí stvořitelovou je dar obzvláštní síly, kterou obdařuje tu a tam jednotlivé lidi k blahu trpících nemocných. Avšak jen ty, kdo zůstávají vzdáleni vědátorské domýšlivosti, poněvadž k zemi připoutaná věda již z přirozenosti samé potlačuje schopnost přijímat vyšší dary. Věda připoutaná k zemi chce dobývat. Nedovede čistě, tedy dětsky přijímat. Avšak síly přicházející z míst mimo prostor a čas mohou být jednoduše jen přijaty, nikdy vydobity. Již jen tato okolnost ukazuje, co je cenější, silnější a tedy také správnější.